vám ženicha, pana Pavla Pokorného, a nevěstu, paní Evu Festovou. Jako svědci jsou zde přítomní Dana a Lubomír Dachovi. Snoubenci před vás předstupují, aby souhlasným prohlášením vyjádřili svoji vůli uzavřít spolumanželství. Dále prohlašují, že si nejsou vědomi překážek, které by uzavření manželství bránili, a snoubenci se dohodli, že nadále budou užívat společné příjmení Pokorný, Pokorná. Předstupují před vás paní oddávající, aby si této slavnostní chvíli slíbili, že dalším společným životem půjdou ve vzájemném porozumění a lásce. Prosím, abyste vykonala slavnostní obřad. Vážení snoubenci, dnešní den je pro vás velmi slavný a významný. Rozhodli jste se jít dál společně jako manželé, protože vás o tom přesvědčilo nejen vaše srdce, ale pomohly vám i vaše životní zkušenosti. I zlatokopové, kteří hledají v zemi zlato, potřebují spoustu zkušeností, ale také velkou dávku štěstí, aby zlato našli. Vy dva jste měli to veliké štěstí, že jste našli jeden druhého a tím jste vlastně své zlato už objevili. Ale přesto všichni přece víme, že nikdo nemůže být rozdílnější, než je muž a žena. Nikdy nezapomínejte na to, že muži přišli z Marsu a ženy z Venuše, takže jejich názory se občas, nebo vlastně většinou, velmi liší. A právě proto musíte mít obrovskou dávku trpělivosti a porozumění pro toho druhého. Věřím, že vaše další společná cesta životem bude spokojená a šťastná, protože bude dlážděná nejenom vašimi zkušenostmi, ale právě tím zlatem, které jste našli jeden ve druhém. Po letech společného života jste se rozhodli zasadit váš nový strom společného života, manželského. A na takové rozhodnutí není nikdy pozdě. Pečujte o tento strom, abyste ve svém opravdovém stáří mohli spokojeně sedět v jeho stínu a vzpomínat na to, co jste společně prožili. Čeká vás spousta krásných společných chvil a jistě dobře víte, že čím déle půjdete spolu životem, tím bohatší váš život bude. Přeji vám, aby váš společný život byl oázou klidu, pohody a lásky a abyste i nadále měli tu správnou dávku lidského štěstí. Vážení snoubenci, k právoplatnému uzavření manželství je třeba, abyste zde přede mnou prohlásili, že vám jsou známa všechna práva a povinnosti vyplývající ze svazku manželského. A protože manželství je dobrovolným svazkem muže a ženy, požádám vás nyní o váš souhlas. Ptám se vás, pane ženichu, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou nevěstou Evou Festovou. Ano. Děkuji. A nyní se ptám vás, paní nevěsto, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným ženichem Pavlem Pokorným. Ano. Děkuji. Tímto jste splnili všechny podmínky, které pro uzavření manželství předepisuje právní řád České republiky. A já prohlašuji vaše manželství za uzavřené. Jako důkaz manželství si nyní vyměňte snubní prsteny a dejte si první manželský polibek. Of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue. Hodně štěstí, lásky, pohodičky. Už teda končím s tím mečovským lidem milovaným. Léta páně z 20. prvního 10. roku 60. Mám tu čest na mém panství mečovském půjte historicky čtvrtý svatební. Dání naš
A jak se sluší a patří své Anoši řekli. Tímto vám milé anžele žehnám a beru vás pod svá ochranná křídla. Mnoho štěstí do společného života vám přeji královská veličenstvo a zároveň se připojí And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself. Tak já